Šest práci a robote pokoj. Sedíme na jednej lavičke, takto všetci štyri, alebo povedali sme si, dobrých ľudí sa všade veľa zmestí a dobrí ľudia by sa mali stretnúť pri dobrej poézii. To je všetko, čo som chcel povedať, ja teda už odchádzam. Začína Studio Relax. Dnešní aktivita bude o knihách. Jak jste na tom vy s knihama? Čtete? Jo. Jo? Mm-hmm. Já taky, ale méně, než bych chtěla. Mm-hmm. No, já jsem přečetl docela jakoby dost knih, ale většinou tak jako, jak to říct? Obrázka. Ne, spirituálně založený. Jsou jako duchovního rázu, to mě baví. Ale že bych si přečetl román, to se mi nestalo. Ale Superman komiks není duchovní. Je, je spirituální. Sorry. Dáme si drink. Kdo co? Někdo něco. Někdo něco. Jo. Tak. Já miluju strašně jahodu, já se tak těším na tu jahodu, to je prostě paráda. Dobře, dnešní aktivita teda bude o tom, my tady máme pár knih, vybereme 4. Jo. Ten daný člověk, který bude mít v ruce knihu, dostane od nás číslo stránky a řádku, který přečte. No a jeho úkolem bude domyslet ten příběh, aby to mělo nějakou hlavu a patu. Ok, Karim, jasně. Karinko, podej nějaký 4 random knížky. No a samozřejmě úkolem, jako jsem říkal, vybrat řádek a stránku a ten dotyčný, já mám to. Když máš rád poeziu, tak páči něco. Super. Víte, která kniha je nejčítanější na světě? Povím vám dvě. No. Je to Biblia a potom je Harry Potter. Harry Potter a Biblia jsou nejčítanější knihy. A dokonce Biblia je aj nejvíc kradnutou knihou. Ale čítajte knihy, lebo čítať knihy, to ti pomáha. Dokonce jedna štúdia, že až o 68% ti to tak zmierni tvoj život. To znamená, že budeš mať o 68% menej stresu v živote. No, ja som zase četla, že z jednoho stromu sa vyrobí až 50 knížek. Chápete to? Ja zase mám taký fakt, že tí ľudia, ktorí čítajú, tak majú menšiu pravdepodobnosť na to, že dostanú v starom vyššom veku Alzheimera. Mm-hmm. 2,5-krát vyššiu konkrétne. Čítal som to aj ja. Hej, a Bojta smeru. Nečítal nič z týchto vecí, takže on jediné, čo vie, je nájsť si stranu a zastaviť. Teď! A zárek ti vyberu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, tady. Ideš. Já, jo? Jo. Pozdě v noci seděl pan Gustin u krbu a pil nápoj, o kterém se domníval, že je to koňak. Když se ale po dlouhý době rozhodl napít znovu, přišlo mu trošku zvláštní, že mu je jakoby divně, že mu je špatně. No nicméně došel k záchodu, začal grcat a najednou místo zvratek, na který je člověk zvyklý, taková ta kapalina, no, normální, no, jo, jo. Z něj začaly padat kousky Lega. Wow. A to Lego se v tom záchodě samo začalo takhle skládat. No a pan Gustin pak zvedl tenhle ten výtvor a víte, co to bylo? Co? Co se tam z toho Lega vytvořilo? Ne. Vy to fakt nevíte. No co to bylo? Tak já vám to, milé děti, co povím. To bylo? Bylo to jedno obrovské... Hovno. No? Wow. Je to tak, je to tak, já se to nemůžu. Saturnin. Wow, tak toto byla fakt pecka. Pojďte dál, pojďte dál. Tuto knihu bych si já velmi rád pustil. Já ti řeknu, stop. Stil? Tam již nemám. Jaká je pravděpodobnost? Že v takéto knihu zrovna. Stop. A pojď tady. Chystá se s námi za 2 minuty sejít u lodi. Ja veľmi dobre viem, že môj manžel má iný pojem o čase. Preto som mu dala na všetko 2 minúty. Za 2 minúty dokážeme toho naozaj veľa. Náš syn vznikol za 2 minúty. Náš pôrod trval 2 minúty. A viem, že aj naša plavba loďou po celom svete budú trvať taktiež 2 minúty. Ten môj manžel, keď sa stretol raz s jeho najmenej verným kamarátom a priateľom, ktorý chodil všade s gitarou. Vieš, ako sa volal? Dvouminuťák. Ne, Vojta D, dvojminuťák. Išli raz spoločne na jeden zájazd. Ten zájazd spočíval v tom, že išli dvaja kamaráti, Vojta drahokoupil a ten jej manžel, o ktorej je vlastne písaná tá kniha. Išli spolu na ten výlet a bola raz taká akcia, že vyžrebujú 10 ľudí z celého sveta, ktorí môžu ísť na mesiac. A hádaj, ktorý z nich dvoch vybrali. Nie, tebe vôbec ne. Toho je manžel. A ten manžel, kým vyšiel hore na mesiac a vrátil sa naspäť, koľko mu to trvalo? 2 minúty. To je koniec príbehu. Dobrú noc. Wow. Nie, dobre. Stopažu v prúvodce galaxii. Takže ja som spojil názov knihy do galaxie, pretože tam obsahoval to samozrejme aj vesmír. A 2 minúty som spojil vďaka tej vete, ktorú som vybrali. Holky, ideme na to. Jasmín nebo Karin? Kto ne? Jasmín. Tak Jasmín, poď. Stopuj. Čekajte. Stop! Tady? Mhm.
To jsou jenom otázky. Zápalek si všim, že s jeho vánočním stromečkem to vypadá zdravotně líp než s ním. Zápalek měl odedávna zdravotní problémy. Nemohl moc dýchat, měl rýmu a také měl... No to měl, nože? Měl problémy tam dole. Řešil je dlouhodobě a nemohl na to najít lék. Toto není má silná stránka. A proto tímto příběh. Končí. Krása, ale dobré, že? No to není lehký, není to lehký. Ty příběhy vždy skončí a prostě pri něčem takom zvláštnom pri nás. Vojta ho například může dokončit. Ten, no. Hej, od co máme? Proč mě do toho vměšujete? Já svůj příběh řek. Ne, Karu, pojďte, když ty. Co? A tady. Jak neobvyklého, že... Řekl seržant. Nevadí. Okay. Já se osvědomím, že strašně neskoro večer. Přiště ještě jednou tu větu. Jak? Tak to musím jít, to chci k Vánocu. To je hustý, teda. To je úžasný. Pojď. Dobre, ja sa zastavím. Ešte raz zavolám nášmu dobrému kamarátovi. Poznáte Míšovi Šilenosti, ktorý tu s nami bol? Jo. Tak ja mu zavolám, nech si zatiaľ zaspieva jeho obľúbený song. Haló? No, Oliver Osova pri telefóne, ideme na to. Ja milujú Minecraft. Je to môj tete, ktorým som rád. Ja rád tiež žijím Cobblestone. Ja mám tie Redstone. I play Pokémon. Jo, everyday. I play Pokémon. Jo. Dobre, to je všetko. Díšky, Míško. Ďakujem, Míško. Naschle. Díšky, Míško. To robil Míša. Tak môžeš ísť. Jak neobvyklého, řekl seržant. Ja som seržantovi odpovedala. No, je to veľmi neobvyklé. Je to veľmi nezvyčajné, pretože v živote toto sa mi nestalo a je to príbeh môjho života, príbeh, ktorý budem rozprávať celému svetu, poviem ho mojim deťom, mojim vnúčatám, mojim právnúčatám. Bola to láska môjho života. A kto? No a to sa dozvieme budúci týždeň, útorok 16.00. No tak to je napínavý, ne? To je veľmi napínavý. Počka, mňa zaujíma, že kto by to teoreticky mohol byť? Môžete o tom konšpirovať. Mám nápad. Ľudia nezodpovedané otázky väčšinou implementujú do kresieb. A ja som vám priniesol takéto plátna. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem. Nech sa páči, nech sa páči. A tu môžeme nakresliť a napísať naše vnútorné pocity, ale pozor, musíme sa držať jednej témy. A tá téma spočíva úplne jednoduché úlohy. Chcete to počuť? Jo. Jasmínka, ty máš mňa. Ja mám Vojtika, Vojtik má Karinku, Karinka má Jasmínku. Chápeme sa? Okay. A teraz, predstavme si toho človeka, ktorého sme si teraz vybrali. Že ty si predstavuješ mňa, ja Vojtika a tak ďalej. Ako bude vyzerať ten človek o 50 rokov? A toto je predná strana knihy. Takže predná strana o mne a nejaký nadpis. Pútavý nadpis, ktorý musí vytvárať obrovské predaje. Ja nakreslím zasa úvodnú knihu Vojtikovi. Toto je Vojta D., život umelca s veľkými dredami alebo o 50 rokov, počkaj, ty už si starý, o 50 rokov ty už nebudeš, takže bývalý Vojta D. bol úžasný a tak ďalej. Takže... To bude prodávať, ale tie lidi, co už sú mŕtví, tak sa to prodáva víc. To je pravda, že možno budeš najviac predávať ty. Takže použijeme svoju ľavú a pravú hemisféru v našej hlave a skúsme vymyslieť niečo kreatívne. Jo. Máme na to minútu, pozor. Minútu? Za minútu. Ako nám dvom Vojtikovi a mne stačí minúta, ale neviem ako vy. Vy za minútu si nemáme veľmi veľa iných vecí. Ja mám Karin. Jo. Ja mám 50 let, jo. Takže... Si krás. O 50 rokov kreslíme úvodnú knihu. Dobře. Ktorá by mohla niekedy v budúcnosti vzniknúť. Takže počkaj, to už si začali? Ja start! Ježiš, mne to tak nejde. Ja strašne neviem kresliť ľudia. Ja fakt neviem kresliť. Ja proste... Ja už sem, přátelé. Stop! Ne. Minúta prošla. Prošla. Máme. Tak jo. Já klidně začnu. Já jsem si zvolil takovou stránku Karinky, která mně přijde nejdůležitější. Nekoukej tam. Jo. A vlastně to tak. To jsem zvědavý. Já to vysvětlím i pak nadále. Toto je ono.
Tohle je strom Karinky života. Přijměte si, že strom má stejnou podobu jako Karinky vlasy. To není náhoda. Toto je Karinky auto, které ještě nemá, že ne? Nemáš svoje auto. No, ještě nie. Tak, a to je to, co si koupí za vydělaný prachy právě z tohohle studia, relax. No a pak tady máme přítele, kterého celou dobu hledáme. Celou dobu. Přítele, kterého celou dobu hledáme. Celé 4 roky. Celé 4 roky. A tohle je kupa dětí, který jsem nestihl dokreslit, které pak spolu budete mít. Wow. Malý Karinčata. Toto je čo? Toto seš ty a tvoje prsa. To tam potřebovalo být? Já teda mám taky takový doplněk. Já měl čas, tak jsem to nemohla prsa. Jo. Takže to je Karinka. Pojďme dál. Ideš. Já mám Jasminku. Každý poznáme Jasminku. Je to také naše usmívavé sluníčko. A poznáme ju, že je vždy fresh. A je fresh jak juice. Takže máme tu sluníčko, usmívavé. Lebo to je Jasminka. Máme tu Jasminku s dlhými vlasmi, pretože Jasminka má dlhé vlasy. Hej. A máme tu tuto, že Jasmin, fresh jak juice, lebo jej život je celý fresh jak juice. Ona je fresh jak juice. No a tuto potom máme nejaké samé pekné akože prírodu a obrázky, lebo Jasminka miluje to je prírodu. Hej, také vystížne, hezky. Jasmin? Ja? Tak ja mám Olivera a rozhodla som sa věnovat teda... Čo prosím? Tomu... Ne takhle, já tady mám Oliver, teda Oswald vyhrál Oscara, protože za 50 let třeba. Čepa jsem tam namalovala tak obrovský. Protože je to za 50 let, to není obrovský, to je dlouhý. Jo, takhle. Tak. No, tady jsou vlasy. Oliver, ty jsi něco neřekl. Tady drží toho Oscara teda. A ne, tady seš na stage, to je taková opona vlastně. A vy získáváš toho Oscara. Tak tě vidím já, třeba to bude dřív a překvapí. Tak tě vidím já. Vysvětlím, proč nemám pravou ruku. To je tak jedno. Málo času. Málo času. No, tak. Dobře. Já jsem si dovolil namalovat Vojta Drahokoupila přesně tak, jako já vidím. Nejlepší úkol. A keď zavriem oči, tak vidím Vojtu s velkou hlavou, s zaujímavými dredami. Je to úkaz, je to prírodný úkaz, který já mu beriem. Ale ono to velmi vyzerá, jako keď ste viděli někdy Jacka Sparrowa, Piráti z Karibiku, a tam bol taký ten veľký, vieš čo myslím? Zlá negatívna postava, ako sa volala? Tá chobotnica. Tak to si pre mňa ty. David Jones. Toto sú chudé nožičky, chudé ručičky. To si pre mňa. Veľké topánky. Oh. V jednej ručičke. V jednej ručičke máš relax, ktorým sa spájaš celý život. Super. Aj so slamkou Birch King, aby ti vždycky pripomínalo, že nikdy si v živote nevyhral a ani nevyhral. Vždy je tu hore slnko, ktoré ťa prenasleduje celý život, lebo to som ja, ktorý sa na teba bude vždycky takto usmívať v boku, že ahoj a myslí na mňa. Tu je tvoja gitara, ktorá ťa sprevádza celý život. To si ti extrémne povedla, jenom si říct. Veľmi krása. A je tu ex Vojta D, život survivala. Survivala. Všetko draho kúpil, tak by som mal akože tvoj podpis volať. A to je všetko, čo som si ja dovolil pre teba pripraviť a dúfam, že táto úvodná stránka knihy sa bude predávať. Bude, takhle, prodávať sa bude určite, ale to, jestli si niekdy si vážil našeho kamarádství, tak to je teď v konce. Ale ďakujem. Co? Ty sa to nepáči? Moc ne. Každopádně, pokud vy máte nějaký nápad, nakreslete nám ho a pošlete fotku do komentáře, to jde. Pošlete fotku do komentáře, my se na to podíváme a děkujeme, že jste sledovali dnešní Studio Relax. Tady ta skvělá parta se s váma loučí a věřte nám, my s vámi zůstaneme ještě dlouho, spoustu let. Tak minimálně těch 50 rokov. Hej. Lupte se, množte se a počujeme a vidíme se opět útorok o 16. Ahoj. Čaute. Proč byl takovej na mě? Ale však to si čistý ty. Ex jako? Vojta Drahokoupil, život. Hej, Jasmínka, toto hlavu. Ako vieš? Toto mi ako vysvetlíš? No počkaj. To si tak zakúpil. To je predikce. To vůbec, jako to nemôže byť ani predikce? Celé mi podívam a vidím. Predikce za 50 let? Vůbec. Toto ani za 50 let. Jedine, ak vynajdu nejaký liek, tak vtedy možno, ale inak si to nevysvetlí. Kdyby sa nakresila štendík, tak... Tak vtedy...